Vlno dobrot, soutěží hasičská pěna nebo školní kuchyňka jako výhra v soutěži o nejkrásnější kuchařskou čepici. Tak vypadal dětský den v Praze 13. Už tradičně ho městská část připravila v Centrálním parku. Nejsladší odměnou pro dospěláky organizátory byla dětská radost. Když jste se podívali na děti, tak byly všechny šťastné a veselé. Dětského dne se zúčastnili všechny děti z mateřských škol na 13. Připraveno bylo i plno atrakcí a dalších dárků či pochoutek. Některé dokonce vyráběli ti nejmenší. Ti třeba vyráběli malé dorty, které si potom mohli sníst, nebo tady byly takové jedno pečivo, můžeme říct, nebo si i vyráběli na stáncích palečinky sami, takže i přiložili ruku dílu. A na co se nejvíc těšili ti, kteří mají 1. června svátek, tedy děti? Skákací hrát. Na kolotoč. A ty? Na barvení obličeje. Co se ti tady nejvíc líbí? Nejvíc mi líbí tady ty trampolíny. Máme tu pár novinek, jsou tu nové soutěže, dělají se palačinky a je to dneska takovej kuchařský den, takže děti měly soutěž v mateřských školách vytvořit kuchařskou čepici a ta, která vyhraje, tak ta školka dostane novou kuchyňskou linku. A ještě jeden dárek děti dostali. Jsme navíc předali všem dětem nové dětské hřiště v ulici Mohylova. Starosta 13 také připomněl, že nejen Den dětí je příležitostí pro kulturní a sportovní akce v této městské části. Ono těch akcí vlastně děláme dneska poměrně dost. Na minigolfu probíhá akce, v kuželkárně bude probíhat. Prostě těch věcí je celá řada, protože Praha 13 má spoustu organizací a aktivit sportovních klubů a kroužků. V praxi to znamená jediné. Nejde jen o jednu obrovskou hromadnou akci, ale je jich v průběhu roku celá řada, tak aby si každý našel tu svou oblíbenou. Ladislav Jakub, Televize Praha.